Jinak Amenemhet tedy je známý tím, že si nechal postavit pyramidy dvě. To nevím, jestli to máme napsaný, asi ne, ale můžete si tam někam napsat. Klidně můžete zavřít okno, jak chcete vidět. Nebo to slunce, nebo zavřít ten závěs můžete. Nebo můžu rozsvítit? To se ne, to se dva rozvědět. Dejte ten závěs. Či otevřít závěs. Tam to nesvítí do očí. A Amenemhet třetí je tedy známý tím, že měl dvě pyramidy. A kde se nacházel? To máme poznat. No, kde se nacházeli, pamatujeme? Všechno se ale... Jo, někde u toho... Myslím si to třetího, ne? Jedna byla také v Dášuru. Přesně tak, to je ta původní. On ji údajně opustil, protože tam vypadalo, že hrozí nějaký sesuv půdy. Docela pravděpodobné však je, že to byla možná i falešná pyramida ve smyslu skutečně postavená jenom proto, aby tam byla jeho manželka, aby tam byl duchovní odraz, ale neměl nikdy ani původně v plánu tam být pohřben. To je ta Dášurská tedy. Já můžu dát znovu mapku. Takže. Ano? Takže první pyramida v Dášuru a druhou pyramidu nechal postavit v Haváře. A to je ten třetí, jo? Amenemhet. Amenemhet třetí. A tam k tomu jsme se měli propojit jenom Dášur a Senesret, třetí? Jo. No ještě něco tam, tam jsou furt ty stejné věci jako jeho otce, v podstatě. Takže máme dvě různé pyramidy, podíváme se. Tady je Lahún, tady je Habára. Dášur je kousek na sever, myslím ještě. Na půlce cesty mezi Káhirou a Fádumskou oblastí, úplně v poušti. Ve městě Biahmu se nechal právě ten Amenemhet třetí postavit dvě obří sochy. Divy tehdejšího světa. No a teď ty dvě pyramidy musíme najít, to bude něco. Tak, typnete si, které z těch dvou pyramid to můžou být. Podívejme se na obrázky. On byl tady skromný. Měl dvě pyramidy, jo. No ne, to by mě to měl skrému, to svítilo. Přesně tak. Ono teda nakonec, nejenom, že ta první dášovská je úplně v fouzovkách falešná, ve smyslu jako předstíraná, ale ani v té druhé se nakonec nenechal pořít. Obě jsou jenom jako. Třeba ty dvě vlevo dole. Dvě vlevo dole? Co ty boješ ty nahoře? Co je to? Jsou to ty dvě vlevo dole. Jo. Ta úplně vlevo dole s tím strašně složitým systémem kodet. Tahle ta. To je ta Dášurská. Tam nechal postavit několik vchodů. Dva různé vchody. Které vedou oba do strašně složitých cest. A nakonec ani nikde není to skutečný. Jo. Skutečná hrobka. Takže byl pochovaný, ví se to? Nebo? Není úplně jisté, kde se nakonec nechal pochovat. Nevíme to v podstatě. Prosím tě, která z těch pyramid byla ta nejstabilní? To je ta Dášurská údajně. To je tahle, jak pod ní postavili milion různých cest. No, že tam vlastně leží jenom jeho královna. Nakonec jí to tady přenechal. Postavil si jinou, nechal tuhle tu celou jí. A ta vedle, hned vedle, to je ta z té Haváry. To je tam, která tady patří přímo jemu, ačkoliv tělo tam taky nemá. My se teda domníváme, že tam tělo nemělo. Je možné, že nakonec se tam nechal pohřbít, ale už tam to jeho tělo dávno není. My jsme nenašli žádný z těl, těch faraonů.
A opět jsou to složité konstrukce. Do této té komory se, myslím, snažil dostat ten archeolog Badatel, který to tam objevoval, nebyl schopen najít skutečnou chodbu, to je velice časté, archeologové většinou nenašli tu pravou chodbu až potom. Tak zkoušel po způsobu těch lupičů nějaké tunely hloubit. Většinou nakonec našli ti archeologové ty správné komory tím, že narazili na už původní loupežnickou komoru, nebo tunel. A stalo se, tady vidíte takovou střížku, že on prorazil to víko a dovnitř se svezlo ohromné množství bahna a vody. Takže ta hrobka je dneska zatopená. A to si můžete připsat tomu Amenemhetovi. Hrobka zatopená. A ona je zatopená. Už několika... Tak, a to je... Ona, tato zrovna není Nilem. Ale je Asuánskou přehradou. Ale v podstatě je to úplně jedno, protože ta voda se tam plus minus zvedá jakoby na obou těch místech a některé, myslím, že obě z těch jeho komor jsou částečně zatopené. A je to u několika těch faraonů, my se to budeme doplňovat k několika z nich. A to je důležité si uvědomit. My se koukáme třeba ty obrázky, je to ohromné množství prostě vzdálený od toho Nilu. Hrozně daleko. A přesto velké množství pohřebních komor v těchto pyramidách jsou dneska zatopený Nilem. A u některých z nich, třeba u, my si ho později řekneme, toho prvního vladaře celé té dynastie, se tam třeba archeologové do té komory ani nemůžou dostat. Protože prostě neví způsob, jak jim vlastně vytlačit tu vodu, která je napojená přímo na Nil. Neví. A druhá věc, kvůli které tedy došlo k zatopení některých těch hrobek, je Asuánská přehrada, která, jak víte, byla vybudovaná za toho prvního nového egyptského vladaře po celém tom období, to Gamala Abdulláha Násira, který spolupracoval se Sovětským svazem a udělal spoustu všelijakých věcí v Egyptě. A on nechal vybudovat přehradu, aby jakoby zadržel tu vodu, aby nedocházelo k těm povodním tolik. Čímž narušil všechny hladiny spodní těchto různých památek, a nejenom, že některé památky se zatopily, a hlavně velké množství památek tak v podstatě bylo zatopeno ze spoda v těch komorách, které my třeba nevidíme, a stále tam ta voda stoupá. Prostě nějakým způsobem tam stále jakoby dochází k tomu, že tam ta voda otejká, a kvůli tomu už se na některé ty místa prostě nikdy nedostaneme. Takže Asuánská, je to paradox, je prostě něco, že se někde postaví malá přehrada, může způsobit, že už prostě se nedostaneme do nějaký pyramidy, která je vzdálená obrovským množství metrů. Někde v poušti úplně. Ale děje se to. K těm pyramidám Amenemheta III. Se můžeme napsat i několik dalších věcí. Tady jsem napsal ten zapomenutý zlatý ureus. Myslím, že tam u něj. To bylo u toho předchozího? Ne, to bylo asi u toho předchozího, prosím vás. Já vám ukážu to, ten zlatý ureus, jestli to budete pamatovat. Jsem se třetí. Tak, je to tady už jsem sedetel druhého, tak jsem se úplně zmínil. Tak. Jo. Jo, to je ten malý hadík, který tam byl zatlačený v Bahingu. A to je Senuset druhý, jo? Jo, Senuset druhý. Co má ten Senuset třetí? U Senuseta třetího si můžete zase dát porušení tradice severního východu opět. Jo. A správně by k němu mělo být doplněno to, že má 7 pyramid satelitních. No. To tam není tady v tom sloupečku, to jsem tam už nemohl dopsat. A u toho Amenemheta III. Si můžete napsat 2 pyramidy a ještě zajímavou věc. Pyramida Amenemheta III. Zrovna ta dášurská, byla jediná z pyramid v podstatě této doby, o které jsme našli vrcholek pyramidy. Žádný se nám sad nikde jinde nedochoval. Ještě možná ještě z nějaký úplně jiný, jo, malinký. Ale z jiné říše. Ale zde vidíte skutečný originální pyramidon, který tady sloužil jako nejposvátnější kámen usazený na vrcholku pyramidy. To je Amenemhet III. A z jakého materiálu je to?
Já myslím, že to je všechno ten černý granit. Jo. Jeden z nejtvrdších kamenů, dejně. Čím ho tady vleštili? Cože? Čím ho tady vleštili? To je dobrá otázka. Nejsem si úplně jistý. Ale každopádně měli Egypťané velice dobrá leštidla. Protože třeba spousta pohřebních komor těchto faraonů jsou za prvý úplně zabarikádovaný. Tam jsou opravdu třeba úplně jako neuvěřitelné množství kamenných vrstev, aby se tam nikdo nikde nedostal. Úplně fakt zabarikádovaný hrozným způsobem. Ale zevnitř, v těch hrobkách, jsou ty stěny třeba tak hladce opracovaný, že prostě jsou úplně jako sklo. Takovou práci s tím dal. To je docela hezký. Nevím teda, jak dlouho to dělali, jo? Jestli to bylo na výhodní, když se tam stejně někdo dostane, nebo to bylo zatopeno, ale každopádně už k tomu tady došlo. Tak, to máme Amenemhata třetího. No, to je tenhle ten se zvláštním obličejem. O něm se říkalo, a říká v jedné z těch básní římských poetů, v podstatě, kteří brali egyptské tradice, že údajně uměl mluvit s ptáky a zvířaty. Domlouval se s ním. Celá příroda ho milovala. Nevíme, jestli to byl skutečný popis, jestli tomu věřili, nebo jestli je to jenom básnický přívlastek, ale každopádně měl prý takto zázračné schopnosti. Doděláme v podstatě řadu těch faraonů, Amenemhetem čtvrtým a vládkyní Sobek Nefru. Neboli Sobek je krásný. Oba mají pyramidu v městě jménem Mazghada. No, co je v tom sloupečku? Amenemhet a Sobek Nefru? Mazghada. Můžete si je spojit oba. Amenemheta čtvrtého je Sobek Nefru. My si nejsme úplně jistý, jestli to jsou jejich pyramidy, protože tam nikde není žádný nápis. A ani nevíme, kterýmu patří která z nich. To přiřazení je pravděpodobné, ale tak nějak většina lidí s ním souhlasí. Protože víme, že ty pyramidy pochází z té doby. A tyto jediné dvě pyramidy jsou přesně o polovinu kratší než ty velké pyramidy. Všechny ostatní pyramidy mají 104 metrů, každá hrana té základny tedy. Tyto mají jenom 52. Takže obě jsou to malé pyramidy a tohle si nám ukazuje i ten pozvolný pád. No a mapku toho Amenemheta čtvrtého máme vlevo nahoře. Úplně. On měl takovou vlnkatou zeď okolo své pyramidy. Úplně vlevo nahoře. No, v levém horním rohu. A my nevíme čtvrtý. To je ta Mazghada. Jo, to je z Mazghady. A to je jeho sestře, Sobek Nefru. Patřila ta pyramida, která je druhá zprava nahoře. To je tedy tahle ta. Druhá zprava nahoře. Sobek Nefru. To je Sobek Nefru. Ona měla trošku složitější systém chodeb, když se na to podíváte, je to tam trošku labirint. Na těch půdorysech to vždycky vypadá jakoby jednoduše, řekneme si, odpočíme vlevo, vpravo, vlevo a je to. Ale uvnitř to je mnohem složitější a hlavně všechno je založené na různých jakoby zákeřně postavených chodbách, stěnách, falešných stěnách, falešných chodbách, falešných vchodech. Takže dostat se skutečně pak do té komory bylo prostě obtížné. V této říše vlastně se nám dochovaly ty památky o tom, jak se člověk snaží dostat do pyramidy a nemůže. V těch starých pyramidách to zas tak složité úplně nebylo.